Ty vole, to první lokomotiva, nebo to je Týnuše? To si ty. Ani lokomotiva! On není Romska, ty seš Romael. Co ti je? To? Co to píše? Nejde. Nepíte. Kunda mi nadává. Dave, ty zní jako úplně jak nějaká slepice s tím smíchem. Já byl, ale tak když mi tohle to Michal napíše, co mám na to reagovat, to nejde. Tak to je jako nějaká slepice, naše Miška potom dá skin slepice na sebe. Aby si řekl, ty máš kamino. Ty vole, ty jsi zabiják. Thank you. Dělej, mluvte někdo. Mluvte teď. Nebo já vaše nekiknu. Bozici, začněte mluvit. Teď. Nebo já vaše nekiknu. Bozici, začněte mluvit. Pičo, dědek. No opíste nejhle, to nevadí, zatím to nekráky. Oj. Já je... mám hlasek, hej kamo, vy jste mašiní vadný, ne? Jsme vadný, ty vole týpci mám v týmu. To... Kdo tam mluví? Já? It's showtime. To je já, prostě. Vidím, že na kasu určitě za lidi poslouchejte mě. Ty vypni ten sound effect, vole. Já vidíš. Nevidíš. Pokud to máš neodvolá, že nemáš debilní hlas. Vypni to tu muzíku. Tam to ty muzíku. Battle Royale. Dance style. Kamo, já jsem dostal takový šok, když on začal mluvit. Ono se bojí, že potkal Slovák Čecha. Kamo, tak tam měl hlasek muzík, to dal. To je lepší hlas. Co? Budu mluvit jako tvůj. Hej, je to lepší? Heads up! Enemy dropping close. Je to lepší? Jo. Tam bych chtěl dělat více, ale tam se je to lepší. Michaeli, to není solo. Pojď nám. Need equipment. A pojďte do vlaku, tam je revival. No, Míšo. Tam? Ty přestaň mi klást zbraně do píče. No, ty vychodíš po nohy. Vypni to. Bude zvolený. Pojďte na ten vlak tady kousek. Nerevajujte Míšo, revajujme hodnou tam. Jdu revivnout Míšu. To je debil. Stop it. Get some help. Vypni tu píčovinu, Dave. Rubu. Neslyším. Oh my god! Wow! Good job.
Tak jo. Míša, mluv. Teď. Píčo mi jedné. Jak může člověk tohle k tomu jít? Kumara, zavsta. Tak jo. Míši, co tady děláš? Co ty děláte? Můžete mi říct? Já bych jakože jeden útočil, jeden dával pryč pozornost, ale ne, myslím, že přitom tady koukám, všichni se jde. Yellow! Help me! I need Help me! Míšo, běž pryč. Co děláš, Dave? Dám ty skin nekva. Něco vtipného na nekvech. Ne. Ty mě sereš, ty vole. Tak to letíme jako lepší možnou zkratky. Hej, Dave. Umíš chodit na zákon, říkáš? Jo. Na normální lidský hajzel. To je debil. Ne. Kam jste skočili, vy dementi? Na modrou tónu. Got a gun! A čemu ty je, vole, modrá zóna? Před náma. Nebo chceš snad slepeckou Beverly? A na ní speciálně vytotý nůž. Co jsi řekl? Slepeckou Beverly. Čepeckou Go for the arsenal! Slepeckou Beverly. Já jsem si říkala, co to je čepecká berla. Resources here. Ty jsi taky čepecká Beverly. Wanted things. Ty hypochondr. Já vím, no. Resources here. Negr, vole, víte mi negr, vole, má tam tu moji brokovnici, negře. Wanted Víte mi things. z cesty, negře. Thanks. Díky, Tome, díky. Taky snapku. Oh shit. Vole, negři, nechte mě rozkrávat. Dala bych si kuřecí stejnku. Určitě i stejnko chutná stejné jako kuřecí. What? Jako, Předem Míšu. jo, dobře, tak pojďte. Robili! Kde je ty Cripple? Kokot ten pražskej. To byl ten zajíc. No, další zajíc, ty vole. Na pekáč zajíc. Ty vole, Ty vole, vy jste fakt buzeranti. Děláme vlak. Pozor, před náma někde tam budou. Ale běžte do toho vlaku, hej. Jo, hej, Kiko, nejsi moje máma. No tak asi začnu být, vole. Běžte I'm do at toho the vlaku. infinity station. Běžte do toho vlaku. Čekáme. Ale já mám taky...
nevystřelil. Nechceme to toto, jo? Nebo ostřelovat dál si, nevíš. Oh! Resources here! Oh. Double kill! Oh. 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 Heads up! Enemy dropping close! Tady vole. Já vím, no, pipsy jsou kouřel, jsem písnička, no, kouřel, no. Resources here! I want it, thanks! U komínu jsou enemy, jo, to by tak. Běž to tam, Míšo, běž tam. Vypadni tam. Pokud vyběhne kill to. Vypadni tam. Běž tam. Triple kill! To je u komínle. Běží ze zhora na vás, lidi běží na vás ze zhora. Někdo neběží, ty vole. Tady nahoře u mě u revivu říkám. Já jsem taky kousek od tebe, ale nikdo to není. Ale jestli můžeš, tak zkus se podívat na ten vlak, jestli tam pak nikdo není. A Tak když tam proč abych vás vedl takhle? No. Dejve, přestaň ty, díval, prostě nezvedneš. Nikoho zvedat nebudu. Máš na to 20 sekund, tak běž. Ale zkontroluj, jestli nikdo není. Není tam, tak běž, utíkej. Ne, je tam někdo. Pozor, pozor. Kamo. Pozor, ty si gluvil teď. Běž tam. No, tak on už odjede. I'm at the Infinity Station! Ono za sebou! No, co to ty? Nejde. Tak tam. To bylo dobré místo, ale dokonce úplně jináčí. Taky často pazásně. Dejve, já tě varuju, teď se mě nepřej, vypadni do tamtud. No, mohla vyšvat. Tam jsou další týpy. Enemy spot! Já mám povědku. Triple kill! Ne, pojde. Kámo, co mi dělá? Rakovina. Měl by se teď jmenovat... Ne! Můj teď ve vlak vyšval mě a ne to týpka! To je kokot, ten vlak! Pokračuj. Kámo, teď hraješ o revive. Vyhraj to. A to jen pro mě. A já hraju proti 4. Dobře. 1v4. Ty. Já tě stejmu ty týnu všechno. No Tady tak. nejde, nebo ne? Ale píčo, schovám, protože to nejde. To mi jeden útočí z boku ze všech stran, prky, jo. Wow. Help me!
Já jsem chtěla hůl. Thanks. I need blue wall. Tam. Přesně si že spamujou. Ale píču, se všech stran útočte, vy debenti. To je několik skladeb. No. Dave, Jo. poznáš, co to mám na hlavě? To je kotva. To je kotva. To sám si kotva. Já vím. Počkej, já takový budu mluvit jako kotva, co ty na to? Mluvím jako kotva. Ne, Puťa, puťa, puťa. a zaspívej něco. Já nevím, co mám zaspívat. Třeba... To třeba takovou kočka leze díro? Já si správně to potom já to tak nevím, já to jsem si věcí jsem správně jako mohl. Ale nejde o to, co se myslí, já už to tady taky nepamatuju, já už to nepamatuju nic. Leze díro. Bad organ, bad organ, Nebude bad organ, nebude Battle Royale. Battle in style. Ne? Ale než... I need blue wall. I need blue wall. To je čurák. Thanks. Need equipment. Ale než já jsem ani jednou netekl tohle. Pojď. Já pokoji to vždycky. Triple kill. Kokos. Dobře to je. Já se kurva nemála. Hej ty ticho buď, ty tam příklad. Michal taky. Ty tam taky v týmu v zóně, ticho buďte.